Honzo, Honzo, Honzo! Tak to se nemuší, jo? Tak pojď za nám. Ale tam děti lezou, tam to tam nemůžeš být. Ty pojď za něho sem. Tak to jsou hodně kamarádi. Není na procete, hele. Tak běž, tamhle potihni, zkoumíš na se, já si chytnu na tvý straně. Já se ještě podívám, kolik to má hlasů. Jo.